Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou teda zase další spotřebovaný produkt, zase po nějaký době. Já tak často s produkty nespotřebovávám, ale teď jsem si říkala, jako tady toho mám málo, to už musím spotřebovat aspoň. A tak se mi tady už něco konečně nahromadilo, aby to stačilo na video. Jo? A rovnou začnu s tím, co mi vypadlo, a je to tady tenhle ten suchý šampon od Swiss Au Pair, který víte, že já mám hrozně ráda. Dobře ty vlasy tak jako vyčistí, je to prostě znatelný, že i když mám, zkoušela jsem to, i když se mi fakt jako nechtělo hodně umývat vlasy, tak jsem měla fakt hodně mastný a nastřekala jsem to do nich a mohla jsem je normálně zase nosit ještě jeden den. A fakt vydrželi, nesmrdí to, je to taková příjemná vůně. A fakt to ty vlasy jako vyčistí, takže doporučuji. A už mám druhej. Pak tu mám nějakou tady tu řadu od Pantene Pro V, pro Intensive Repair, pro normální husté vlasy. No husté nemám, teda normální možná. Je to teda tady tahleta řada. Bylo to fakt super hezky to voní tady ty Pantene věci. Vlasy potom byly takový nadejchaný, lesklý a tady potom se dobře rozčesávaly vlasy po tom kondicionéru. Pak potom byly takový pěkný konečky, takový zacelený, takže to můžu doporučit, jsou super. Já už jsem měla strašně dlouho, jednou jsem je vyhrála v nějaký giveaway. To už je jako mě dávno, takže takhle, ty byly super. Pak tu mám masku na vlasy od Gliscor, je to nějaká ta keratinová řada a ta byla fakt úžasná, já miluju prostě tu vůni té masky, ještě tam mám takovou, no to už jsem jako nechtěla spotřebovat, taková trošička. Fakt nádherně voní, krásně se po něm vlasy rozčesávají, jsou takový lesklý, vyživený, takže tu fakt doporučuju, ta je úplně úžasná, tahle maska. Možná si pořídím nějakou další od Gliscor, tady takovýhle to balení, protože mě přišla tady ta úplně skvělá. Je tu lak na vlasy od L'Oréal, tady tenhle ten Elnet. A já už nebudu používat asi fakt žádný jiný lak, protože mě vyhovuje nejvíc tady tenhle ten. Teď mám teda nějaký na objem, teď mám tenhle ten růžovej extra volume. A tady to je nějaký. Německy. Italsky. Ne. Takže takový tady tenhle žlutej. Přijde mi trošku lepší ten růžový, než tady tenhle ten. Takže zůstávám ale u Elnetu. Ten doporučuji. Ten neslepuje vlasy, hezky drží. Dobře se rozčesávají. A i potom, když to tam máte, tak druhý den to rozčišete v pohodě, nemáte tam takový ty bílý šupiny. Takže ten doporučím určitě. Pak jsem teda třídila řasenky a ježišmarja, kolik těch tu mám. Mám tu řasenky, protože já jsem si je furt takto schovávala, ale už fakt jako použitelný nejsou, tak mám navíc nový, takže proč je schovávat. Takže jako první tady mám od Miss Sporty Studio Lash Instant Volume, ta byla bezvadná, tak tahle ta růžová. Ta má fakt úžasný kartáček, takovej rovnej, dole trošku delší, nahoře trošku hustší a kratší štětinky. Fakt úžasně, že si prodloužil, načesal, vlastně jsem s ní byla spokojená, klidně bych si ji koupila znova. Pak je tu tady tahleta od Umi Wow maskara, tady tahleta žlutá, tu bych taky doporučila. Tam má takový zlomenej, ulomený kartáček, který vám teda neukážu, byl takový hodně uzoučkej, neměl silikonový kartáček, měl takový ten klasický, ale fakt dobře se s ním řasy rozčesávali a jako nemůžu si stěžovat, ta byla suprová. A za stovku boží. Pak tu mám tady tu Essence Maximum Definition Volume Mascara, tu bych si taky klidně koupila znova,
Ta byla taky úplně bezkonkurenční, suprová. A ta má takovejhle kartáček, takovej zuženej a je taky ten silikonovej. A ona úžasně, ale úžasně prodlužovala řasy. To mi žádná řasenka nikdy nedělala, tahle ta úžasně prodlužuje řasy. A je zahustila, fakt, jo, jestli ho ještě prodávají, tak si pro ní asi skočím, protože ta je fakt bezva. Dál, zase od Umi Long Lash Mascara, tady tahle ta černá. Ta byla už trošičku horší než tady ta žlutá. Tu bych si asi znova nekoupila a tam má kartáček, to je taky takovejhle podobnej, ale takový zvláštnější, já nevím, no. Já bych potřeba pro srovnání tamhle s tou, ale neotevřu, že jo. Tady tam mi přišlo, že tak jako docela řasy slepovala, takže tahle tak dobrá nebyla, do té bych určitě znova nešla. Pak je tu Miss Sporty Lash Millionaire False Lashes Effect. To je katastrofická řasenka. To je fakt hrůza, když to uvidíte. To je takový slepený, žmolkující, úplně to udělá úplně ohromný nános na řasách. Vidíte, že to je úplně leh. To je prostě šílený, jako to nedoporučím nikomu, to ani neskoušejte, to je šílená. No a poslední tady máme Dermacol Magnum Maximum Volume Mascara. To je ta Magnumka. Tu taky asi neotevřu už, ne, to už je prostě zatvrdlý a hnusný, takže tu neotevřu, ale měla takový fakt hodně tlustý kartáček, který já tady ty kartáčky moc ráda nemám teda. A znovu bych si ho asi nekoupila, protože mně přišlo, že strašně slepuje řasy. Až třeba byla trošku vyschlejší ta řasinka, tak se mi s ní teprve docela dobře pracovalo, ale jinak prostě ne. Ta mi nevyhovuje. A tu mám korektor, Affiniton, klasika, to používám pořád, to je superovej. Teďka hlavně na léto, protože není tak světlej, v zimě je trochu tmavý na mě, takže v letě mi sedí, takže ten je superovej. A mám teda odstín 02 Natural. A tu mám můj oblíbený Turbo Dry Top Coat od Miss Sporty, ten teda používám pravidelně a je to asi můj nejoblíbenější takhle top coat, fakt. To přejedete za 2 minuty, to máte suchý a můžete něco dělat jako ne, úplně třískat nechtama, ale prostě můžete se o to už otírat lehce. Takže ten je bezvadný a doporučuji. A levný. Takže bezvad. Pak tu mám tady ty tekutý krystaly od Top Hair Matuška. Ty jsou super. Krásně se po nich vlasy lesknou, jsou takový vyživený, vonavý. A ještě mám další, takže ty jsou super, víte, ty můžu doporučit. Proč mám pocit, že to jsem měla už v minulých spotřebovaných, nejsem si jistá právě teďka. No, to je jedno. Ale pak tu mám tady tohleto tužidlo od Subriny, to je taky bezvadný, jiný už taky nepoužívám. Už mám další XT balení, prostě to je nejlepší tužidlo, jaký jsem kdy měla, fakt udělala objem. Krásný voní, protože je to kadeřnický, takže to určitě doporučím. Já tu mám odlakovač od Sally Hansen. To nedoporučím, protože mně přijde, že je to strašně blbě odlakovává, že to trvá. Navíc to ty nechty tak jako vysušuje divně, i když by nemělo právě, protože tady mají jako vitamíny, jo. Takže nevím, z toho jsem teda moc nadšená nebyla, takže to už znova ne. A to mám můj nejoblíbenější Jelení Lůj, teď tady všude lítá prach, Jelení Lůj od Astridu, je to tady ten velikánský a ten já používám prostě během dne, když jsem doma, tak pořád, večer, během dne, kdykoliv, krásně vyživí rty, takže nemám nikdy rozpraskaný, nestalo se mi tady tímhle tím, že by mi někdy rozpraskaly rty, prostě nejlepší, vůně taky příjemná, na chuť to nechutná nijak, takže ten úplně doporučím, to je můj miláč, prostě. Já tu mám tady ten Maybelline Affiniton, ten je úžasný. Fakt vytvoří strašně pěkný efekt na pleti, dobře kryje, dobře se roztírá, je takový tekutější, ale fakt dobře sedne na pleť, má superový odstín, pro bledulky bezvadný. Já tu mám šampon od Jiayi, tady takový růžový, nevím na co to přesně je. Asi z vitamíny E, C, B3, B6, nevím, na co to přesně je.
Tady už je to trochu škrbaný a polský nemluvím. Takže, ale jo, byl hezký, byl dobrý, voněl hezky po... Je, yeah, to voní jak malinová šťáva. Ten voněl krásně, ale všem, že vlastně tak po nějaký době už začal trošku mastit. Tak, nebo to jsou možná jenom moje vlasy, protože jak je to veliký, tak dlouho jim prostě nic nesvědčí. Jak to používám dlouho, tak to přestane fungovat. Ale jinak na začátku byl supravy. Vysadý prach, jsem měl pod posty. Hele, ještě jedna zasinka, ta je jako extrémně stará, tu jsem jednou vyhrála v nějaký soutěži. A je to tady ta Gabriela Salvete Diamond, volume and length. Ta byla super, ta byla hodně super, s tou jsem byla naprosto spokojená. To má takovejhle kartáček, nahoře krátký štětínky, nahoře dlouhý, fakt dobrá, s tou jsem byla velmi spokojená. Pak tady mám krém od Žijají, tady to kozí mléko, denní krém, ten byl prostě nejlepší krém, jaký jsem kdy měla. Určitě si ho pořídím znova. To prostě tak božsky voní, krásně hydratuje, je úplně lehoučkej, jemňoučkej. Dobře se vstřebává, bezkonkurenční. No a už tu mám poslední věc a to je můj oblíbený pudr. Nejoblíbenější od Dermacolu, tady tenhle ten krajkovej, tady to je od stínu trojka, a sedí mi 1, 2, 3, zvládnu všechny, sedí mi všechny, tak jako, takže ten je prostě nejlepší pudr, jaký jsem kdy měla. A tohle už je asi tak 7. balení. Jo, ještě tu mám nějakou masku asi, ne, krém od Žijají, nějaký vzoreček a nevím už jako, jaký byl, ale pamatuju si, že byl dobrý, to vím, že byl dobrý, ale nevím jako, už ani, ne, já jsem řekla nějaký prach, nevím jak voněl už. No a tohle bylo teda celý spotřebováno další, ale vám tyhle dvě zábavy, mě teda vždycky jako jo, já ráda tady ty sleduju u nich youtuberek. A myslím, že tentokrát jsem tady toho měla aspoň trošku víc než minule. No a to už je teda všecko. Mějte se krásně, já se zase v další videa. Ahoj.